お Stephanie Mata さん。さあ、よろしくしたり。Začněte. Tak, já budu muset ke kolegovi se stát. Tak, paní Machatá, tak co pak vás k nám přivádí? No, víte, já jsem se vždycky přála hrozně moc děti, ale s tím manželem to nejde. Ajajajaj, takže manžel je neplodný, nebo? No, ne, ani tak neplodný, ale já k němu mám takový nepřekonatelný odpor. K manželovi, myslím. No, ne ani tak jako k manželovi, já teda vlastně nevím, ale je to... Jo, nevíte. No, já spíš k takovému tomu. K čemu? No, k tomu, víte, já viděla jednou. Jednou? Tak jsem viděla takovej ten styk, jak se říká. Jednou jste to viděla. A kde pak jste to viděla? Já jsem to viděla na videu. Na videu? No tak to je spíš takový, řekl bych, obchodní styk, jak říkáme my odborníci. No a dojem z toho jste měla jaký, nebo? No já jsem to viděla. Aha. Když jsem to viděla, jak jsem si říkala, to tak strašný. Ale strašný, jo? Že opravdu to... To já se říkám, no, tak to už nikdy. To už nikdy. Tak to se ten váš starý ozdobil teda. Prosím. Ne, já si tady jenom dělám poznámky. To už nikdy, aha. Čili odporné. Dobře, no a proč jste tady navštívila nás? To bylo z přesvědčení. Já tady dám na přírodu. Aha. Ale ta příroda není všemohoucí, že? No, to mě budete povídat, že jo? Já třeba ku příkladu. Tak já jsem měla malá ňadra. Ano. Tak jsem si je nechala zvětšit. No to jste to musela mít tak podebranou husíku, že? Tak se mi nelíbil můj nos. Aha, tak jsem si to nechala vylepšit. Já prostě všechno musím mít pod kontrolou. Ano, ano. Úplně tak to všechno. Jste k nám přišla dobře, protože my tady máme naprosto všechno pod kontrolou. To je prostě rozhodnete, vyberete, my vám ty chromozomy hezky přehážeme a tak. No, a jakou máte představu konkrétní? Co byste si tak jako představovala? No, já bych si představila takové to maličké, roztomilé, miloučké. Tak to chce tady každej, no. Miminko. No. Víte, já když se bavím s kamarádkama. S kamarádky. Tak a ty kamarádky, když mají ty malinký roztomilý a ono se toho roztomilé patolí. Ty, ty, ty. To je taková legrace. Ty nejvíčky, jaká prdě. No. Tak třeba Blažena. Batolí, no. Tak třeba Blažena, ten její, to je rozumbrada. Tak se třeba vyptával na to, jak přišel na svět. Aha. Co to děláte? Já vás blbě slyším, tak si to zasím. No. Pokračujte. No a Blažena mu řekla, že ho přinesl Čáp, pochopitelně. Taky jak jinak, že? No. A on jí na to hned odpověděl, mami, a Fandu od spodu taky přinesl Čáp. Aha. A Blažena řekla, no ano, taky přinesl. A Helenku ze třetího taky? No ano, taky. A on se na ní tak chytře podíval a povídal. Co pak v tomhle baráku nikdo nešu? Jo, nevím. Pardon. No to víte, ty děti jsou takový bezprostřední. Já jsem si vyslechl rozhovor zrovna mojí osmiletý neteřinky. Máte neteřinku? Taky umělá. Tadyhle z tý zkumat. Tady schovaný. Tak no, jsem na správném místě. No, tak s kamarádkou si hráli vždycky pokojíčko, jak jsem si to náhodně vyslechla. Tak si představ, včera jsem s radiátorem našla prezervativ. A ta druhá říká, nakecej, a co to je radiátor? To je dneska všechno dopředu. To je rozkošné. No, podívejte se, něco vám ukážu. To jsou vlastně chromozomy, my je přehážem tak, jak potřebujete. My jsme dneska schopni vám udělat miminko třeba bez ručiček, nebo ze třema očima, z jedny, modrý oči, žlutý. Tadyhle se třeba podívejte.
Vidíte, tady máme totiž knihu, tam máte dárce. A to můžu. Vy můžete si vybrat dneska prakticky s kýmkoliv na země kouli. Jo, mý děťátko. Jo? A to je taky dárce. Ne, tohle to už je produkt, to není dárce. Jo, třeba takový hezký drobeček, že jo, táta úplně blbej. Máma taky debil, no tak těžko. Z tohohle bude nějaký Einstein, že jo. Škoda, že nepřišli dřív, no. Tak u vás to bude určitě jiný případ. Manžel se živí čím? Je fotbalista. Fotbalista, aha. A vy? Já jsem modelka. Modelka, aha, takže to nebude jiný případ. Tak, my už si s tím poradíme. To už si s tím poradíme. Tadyhle to je třeba taky, že jo, takovej. Tohle to je dárce třeba. Jo? To je... Ne, to už je taky produkt. No tohle, to přišli rodiče, že chtějí nějakýho jako vědátora, takový, jo, aby byl... No, nakonec teda přišli si stěžovat, že je z toho jenom pitomej koloťuk na dráze, no ale pak si udělal rekvalifikaci na strojvůdce a les, vejš, no a kam to dneska dotáh? Standa. Tohle? No. To ne, tam ta revoluce u nich moc nevyšla, Bůh ví, jaký sajrajc se mu v těch genech ještě honí, jo? Tak já už vím. No tady vidíte, to je, ano, to je... Není tohle Alain Delon? To je Alain Delon, ano, tadyhle Harrison Ford, že jo, Jaroslav Duše, vy si můžete vybrat prakticky s kýmkoliv, že jo? To je... A já už vím. Já chci Delona. Chtěla byste? S Delonem. Ten je úplně úžasný, já chci Delona. Alain Delon. Jste rozhodnutá tady? Jsem pevně rozhodnutá, chci Delona. Dobře, takže paní Machata, my to děláme v celkové anestezii. Víte, tam jde o to, aby vás to nic necítilo, žádnou bolest, nic. Takže já to tady takhle... To půjde do zadní části? Do zadní části, ano. Takže já vás poprosím, kdybyste si hezky stoupla. Tady se mi takhle hezky vohněte. O ten stoleček. Hezky se uvolněte. Tak, počkat. Jo. Takže pozor, teď to trošku píchne, jo? Aha. Tak. A je to tam. Takže paní Machata, běžte se tadyhle připravit hezky za tu plentičku pěkně. Já si tady jenom poznamenám Delon. Už tu zabírá paní Machata. Slyšíte mě ještě? Paní Machata. Já ti dám Delona. Pojďte, paní Machata. Cítila jsi něco po té anestezii? Ne. Úplně všechno. Jen blbni. Už mám malinký Delonka na cestě. Jo. Vy jste určitě poznali, že v roli paní Machaté je Kateřina Stočasová.